Čau, čík, zdravím hlavně všechny Minecraftový závisláky, moje jméno je Sally a vítejte u prvního informačního videa. V dnešním informačním videu tady budeme mít slečnu, s kterou budu natáčet, ale ona neví, že s ní budu dělat tady ten rozhovor, takže ji za chvíli zavoláme na Skypeu a budeme se jí ptát na pár dotazů. Doufám, že bude odpovídat a že tady to nezjistí, teda zjistí vlastně, až to vydám. Takže jdeme jí zavolat a musíme to nějak zamaskovat, aby na to nepřišla. No, uvidíme. Doufám, že tam bude moci čet. Ává, než to veme. No, to je doba. Má. Čauky, Gaby. Ale Gaby, má na to pár dotazů. A potřebuji prostě od tebe informace, abych pak všechno tak nějak naplánoval. Dobře. Jo. Tak to pojmem jako takový rozhovor. Ať je to trošku zábava, co? Jo, děti. Tak dobře, tak počkej, já jako, že tady mám nějaký papír. A budu číst otázky, jo? Ještě mi řekni, jestli jsi to napsal. Ne, to ne. Takže první otázka. Od kolikátého bys si mohla s náma natáčet videa? Nebo se mnou? No, takže počkat. Si odvíráš kalendář, ne? Jak to víš? Tak musíš snad vědět, kolikátýho bys s náma moc natáčet, ne? No, tak od nějakého, no, 26. asi. Jo. Takže myslíš, že hned toho 26. bychom mohli něco natočit? No, no, no. Tak to posunu ještě o 2 dny. To bude až za rok nakonec toho, hele. Ne, napiš 28. No. Dobře, píšu si 28. Tak, druhá otázka. Jak umíš Minecraft? To se mě ještě... No, jako jestli už si ho zkoušela, a nebo koukala na nějaký videa. No, takže jo, koukala na videa, jak jinak. Podle toho na jaký, že jo? Cože? Podle toho na jaký? Všechny možný. Jsem asi doma bo, nevím, dlouho, tak různě. Jo, takže cítíš se na to, jako že ti to půjde? No, jo. Tak to jsem zvědavý. Jako abych k tobě nakonec nemusel přijet a neseděl tam vedle tebe a neukazoval ti co a jak máš dělat. No tak jako to zvládnu. Zvládneš to dělat sama, jo? Ne. Jo. Ale tak aspoň, že tak, jako že aspoň nebudu muset za tebou jezdit. No všechno. Další otázka. Chtěla bys si radši natáčet se mnou, a nebo i třeba s Pepou, a.k.a. s Kvalem? No, i s někým. Se mě bojíš, nebo co? Ne. No vidíš, tak jako... Máš odpovědět, jo, rád, abych natáčela jenom s tebou, bylo by to úplně suprový. Nic dobrý. No, i s někým to nevadí. Jo. Jak často by si mohla s náma natáčet, aby jsme vydávali de facto videa? No, tak to se budu muset se podat kalendáře. Ježiš, to je takový problém odpovědět. Každý den, bob den. Každý den asi ne, protože večer nikdy moc to bylo přesně, prostě nemám nikdy čas, že by to bylo blbý. No, to víme. A no, třeba o víkendu mám hodný čas, anebo můžu tady počkat pondělí. Teď si to počítá na prstech? Ne, já se dívám na rozvrh, jak mám ve škole. Že když mám odpoledku, tak jako to by, a pondělí taky nejde. A to by si jako nenašla po škole 20 minut čas na video? No zase jo, dobrý no. Takže jen nějak... No, o 2 dny. No, co jsem chtěl slyšet, jako ten týden, to bylo jako fakt moc. Jo. Plánuješ si Minecraft koupit, anebo běhat s
takzvaným kreklým Minecraftem. No, protože jako když budeš mít jako staženou verzi, tak budeš běhat jako s klukem postavou. No. Bude pak vypadat, že jsi nějaký hermafrodit, ty. Hermafrodit. Ne, no takovýhle ty já postava, bych se nejspíš si koupila. Aby ti to netrvalo jako nám s Pepou, jako že jsme se obkoupila až po roce, víš. Aha. No. Mě to pro nedělá víc, třeba nevím, kde se dá koupit v Bolce. Ne, kupuje se na netu přes kreditku. Jenom. Jenom, no. To řeknu mám, já jenom pak prachy. Aspoň, že to máš takhle zařízený, to jo. No mám, anebo vlastně od 15 budu mít tu. No dobrý, to není moc dlouho. A teď máš kreditku, ne? No mám, ale až od 15 pak se to, ta kreditka prostě bude jako taková studentská, že jo? A to pak můžu už vybírat, víš co? A tady to mi ještě nejde. Ale jestli máš zadu na kreditce, myslím, 7-místný kód, tak s tím jde normálně platit po netu. Aha. Tak jako, ty seš blondětá, jaký to musím říct. No, děti, jo, tak děkuji. Nemáš vůbec za co. No, počkej. Přejdeme k další otázce. Já jsem ji zapomněl. Jo. Myslíš si, že ve videích budeš ukecaná, vtipná a podobně? Když jsem ukecaná, jo, ale jo. No jako, abych nezapnul nahrávání a ty. No, jo, už jdu. Počkej. Jo, co chceš? Jo, jdu. Je, no. Mě zabili. No, to se mi nestává většinou, když někde jsem prostě, kde jsem a... Víme, jaká seš. Vzpíchá, tak stejně pořád něco nejde, že... No, takže víme, jaká seš, a ještě když do toho tam budu já skvalo, tak... No, tam bude... Takže se připrav na časté hlášky ohledně toho, že jsi blondětá. Aha. Se pak přebarvím a to se nechám postříhat, a je to... Je, mě teď přišel Kajzi, to nám zkazí náš rozhovor. Kdybych se ostříhala nakrátko, když jsem byla v Anglii a měla jsem tmavý vlasy, tak vypadám, tak mám učisek ty. Tady to má být rozhovor o Minecraftu, a ne... No, tak dobrý, tak povídej. No, jako ty tady, jako, můžeš vykládat třeba, jaký jsi měla den, jo. Ne, tady to je prostě rozhovor a já se tě ptám a ty odpovídáš, a ne, že tady začneš mluvit o tom, jak ses měla, když ses narodila. Mimo toho, že si asi upadla porodníkovi s rukou, ale to už je něco jiného. Ha. Počkej, ještě jsem měl připravenou nějakou otázku, na kterou si opravdu nemůžu vzpomenout. Takže si to zrekapitulujem, jo? Takže tak, od 26. začneme natáčet. 26. Říkala si 26. Já jsem to říkal, že posuneš o 2 dny. Dobrý, takže 26. Videa, jak často? Ob den, ob 2 dny? Ob 2. Dva. Jo. Lidi se můžou těšit na to, že ty budeš ukecaná a možná i vtipná. Jelikož jsi blondětá. Možná. Pane Kroftej. Ještě jsem se ptal na něco, a to už si taky nepamatuju. Já jsem si to nenapsal. Jestli si koupím seriečko. Jo, vlastně, že Minecraft si koupíš a budeš se ho kupovat po nějaké době, anebo hned, jak začneš hrát? To je ta otázka. To je ještě jako doplňující. No, trošku jakože dobře. Nikdy. Jo. No, takže po nějaký době se ho koupíš a budeš ho mít koupený. A bylo tam ještě něco? Děláš obrovskou chybu. Jo. Jestli natáčet videa jenom s tobou, nebo ještě s někým. Jo, budeme vlastně natáčet videa ještě s někým. Já si myslím, že tady to je asi všechno a že jako náš rozhovor bychom mohli ukončit, co? Takže já se s tebou zatím loučím, Gaby, měj se hezky a někdy uvidí. Ahoj. Ahoj.